Já vám přeji krásný den. Krásný den tady u dnešního živého vysílání na facebookové stránce Detoxikuj život. Pro ty z vás, kteří se budete dívat ze záznamu, tak vás zdravím i na YouTube a nebo na Instagram. V první řadě bych vám chtěla říct, že dnešní vysílání, jeho téma vybrala jedna uživatelka z Instagramu, která mi napsala. Barunko, prosím, mohla bys ve svém povídání a živém vysílání vysvětlit, proč některým lidem je až nepříjemné, když kolem nich chce někdo žít šťastný život? Já jsem se na toto téma zamyslela a řekla jsem si, že rovnou zkusím objasnit, pokud budete mít chuť, i to, jak vůbec lze štěstí dosáhnout, co to štěstí je a kde ho vlastně máme hledat. Než začnu, tak jsem vás chtěla o něco poprosit. Vy, kteří mě sledujete nebo jste četli nějakou moji knihu, tak určitě víte, že teď bude vycházet knížka 3 a 4, to znamená knížky, které vyšly, jsou Detoxikuj život a knížka Luna z Luna 1. V prosinci vyjde Luna z Luna 2 a po novém roce vyjde moje nová knížka pro ty z vás, kteří čekají na pokračování Detoxikuj život a chtějí vědět víc. A já jsem vás chtěla poprosit, jestli byste byli tak hodní a knížku Detoxikuj život doporučili v následujících dnech, pokud pomohla vám i někomu dalšímu. Pro mě je velmi důležitý osobní přístup. A víte, v šíření knih mezi lidi osobní přístup můžu uplatnit pouze na autogramiádách anebo na akcích, kde zkrátka jste živě. Ale tím nedostanu knížku do rukou každého z vás, kterému by mohla pomoct. A tak vás chci jenom poprosit, jestli byste se mohli zamyslet. A pokud knížka pomohla vám, pokud jste v ní našli nějakou inspiraci, tak vás prosím, jestli byste ji mohli doporučit někomu dalšímu, nebo mu ji půjčit, nebo mu ji pořídit jako dárek. Jde mi o to, aby se ten můj odkaz šířil mezi lidi, aby se dostal k co nejvíce lidem, kterým by mohl pomoct. Takže za to vám moc děkuju a budu ráda, když budete upřímní a když zkrátka budete opravdu doporučovat jenom to, co se vám líbilo. Nechci po vás, abyste někomu doporučili něco, co třeba vás neoslovilo. Tak, to jsem vám chtěla říct na úvod, to byla moje prosba. A v dnešním povídání se teda zaměřím na štěstí a zaměřím se i na otázku tazatelky, kterou jsem vám na úvod přečetla. Tak, jak je to vlastně s tím štěstím? Jak to vlastně je? Víte, my když si řekneme, že nemáme štěstí při takovém tom každodenním povzdechu, tak někdy ani nevíme, co máme na mysli. Naopak, někdo někomu závidí štěstí a leckdy také neví, co tím má na mysli. Vidíme, že se někomu něco povedlo, vidíme, že někdo něco má, co my nemáme. Třeba očekává miminko, nebo si koupil nové auto, nebo cestuje po světě, nebo dělá práci svých snů a máme pocit, že on má zkrátka štěstí. A říkáme, tak to my máme smůlu, protože my štěstí nemáme. A vůbec je spousta tezí a spousta věd, které se o slovíčko štěstí jak si opírají, ale které, když se nad nimi zamyslíte, nemají moc ani smysl. Jo? Nemají pro nás vlastně význam. Zkrátka je omíláme tak nějak lidově pořád dokola, protože jsme na to zvyklí. A když bychom se nad nimi hlouběji zamysleli, tak možná mlčíme. A z mého pohledu je štěstí něco, co má hodnotu. Co má hodnotu? Takhle to zní velmi jednoduše, ale není to jednoduché. Protože pokud se zamyslíte nad tím, co vám přináší ten pocit, o kterém hovořím, tak většinou je to něco, co opravdu má hodnotu. To znamená, je to něco, pro co jste museli něco dokázat.
Museli jste překonat spoustu strachu, spoustu obtížností, spoustu komplikací, abyste toho dosáhli. Je to uvědomění si, když jsem v nějaké komplikované situaci, která je složitá a která je těžká, že mám být za co vděčná. A to je poměrně těžká disciplína. Je to námaha porazit svůj vnitřní model myšlení a co teda je ještě důležité, je to i obrovská námaha překonat tlak vnějších podmínek. A právě ten tlak vnějších podmínek, abychom my překonali, abychom dosáhli nějakého pocitu štěstí, je velmi, velmi úzce souvislý s tím, na co se ptala ta zatelka. Protože představte si sami sebe a máte zkrátka pocit, že potřebujete něčeho dokázat. Pro někoho je štěstí, že bude mít miminko a šťastnou rodinu. Pro druhého v tu samou chvíli může být štěstí, že si koupí nový vůz. Pro někoho, že dostane práci svých snů. Pro někoho, že se uzdraví. Pro někoho, že se začne bavit s maminkou nebo s tatínkem. Pro někoho by mohlo být štěstí, že se vydá na nějakou zahraniční dovolenou. A každý ten svůj pocit štěstí čerpáme aktuálně z něčeho jiného. A ono je velmi jednoduché zapomenout na to, dívat se na tyto věci z pohledu dostatku. To znamená dostatečného mění, jak já říkám. Víte, my toho spoustu máme. Opravdu spoustu. Ale když v nás rezonuje nějaký pocit nespokojenosti, neboli teda neštěstí, nebo frustrovanosti, jo, frustrace, nebo nespokojenosti, tak je to většinou proto, že naše pozornost je opravdu velmi úzce zaměřená na to, co nemáme, co nám chybí. A zkrátka z tohoto úhlu pohledu nejsme schopni vidět to, co máme. A abychom se k pocitu štěstí dopíděli, abychom se k němu tak nějak dostali, tak je to opravdu tvrdá dřina, kdy my musíme úplně a zcela přeorganizovat svůj osobní postoj a svůj náhled, jo, na celý svět, na všechno, co se nám děje. Jak jsem už řekla, ta první věc, která je velmi důležitá, pokud se chcete tomuto pocitu přibližovat víc a víc, je, že je třeba si uvědomit, že pocit štěstí nejde čerpat z ničeho extrémně jednoduchého. Jo? To znamená z něčeho, co nám padá do klína. Ano, pokud nás někdo bude třeba zahrnovat dary, tak můžeme cítit jakousi spokojenost nebo radost. Po prvý, po druhý, po třetí. Ale když se to bude dít denodenně, tak tento pocit už se nedostaví. A je to o tom, že ten pocit štěstí je, že vy se rozhodnete, že vlastně vykonáte nějakou namáhavou činnost, nemyslím namáhavou fyzicky, ale namáhavou v tom vašem přerodu myšlení k tomu, abyste toho docílili. To znamená, uvědomujete si vaše sabotéry, které máte v hlavě, vaše strachy. Víte, že když se vám zrovna nedaří na té cestě, kam vy směřujete, že pořád je další 10, 20 nebo 30 věcí, za které můžete být vděční, a minimálně 10, 20, 30 věcí, za které se můžete ocenit, i když jste v situaci, která se může zdát strašná. Pokud si toto neuvědomíte, tak se nezačne měnit náhled vaší mysli, to znamená úhel toho, jak se díváte na svět kolem vás. Protože z mého pohledu to konstantní štěstí, které jakoby převažuje ve vašem životě, ve vašem každodenním životě o tom, že se dokážete dívat na věci z pohledu dostatku, z pohledu mění. To znamená, ať se kolem vás děje cokoliv, vy dokážete v tom vidět to dobrý, to, k čemu to vede, to, že vám má to dát nějakou zkušenost. A dokážete zároveň zatím vidět další věci, které máte, které už jste dosáhli, které prostě máte, aniž třeba byste museli protohnout prstem. A které jsou natolik přínosné pro váš život, že je třeba jim tu vděčnost a tu sílu toho ocenění dát.
Víte, mně přijde, že ve chvíli, kdy člověk narazí na tyto první překážky, tak velmi často tu svoji misi vzdává. A to jsou právě ti nespokojení lidé, a možná každý z vás někdy takový nespokojený člověk byl, nebo ještě je, ale už asi být nechce, když jste tady na tomto vysílání, kteří ukazují na ty ostatní a mají pocit, že jim všechno spadlo do klína a že mají obrovské štěstí. A neuvědomují si, že to je vědomá tvořivá činnost. Že pokud chceme opravdu štěstí mít, tak nás čeká velmi složitá cesta. Musíme se zbavit našich strachů, musíme umět vidět tu lepší stranu mince, a to v každé situaci. A hlavně musíme vidět, že potkáme lidi, kterými jsme třeba byli i my. To znamená lidi, kteří nejsou přející, kteří nás za tu nohu budou držet, aby my jsme se nepohnuli v našem životě ani opíť. Protože oni se s námi vnitřně srovnávají, a pokud z tohoto srovnání vychází jako lůzrové, nebo jako někdo, kdo to nedokáže a říkají si, jo, já ani nedokážu začít, nebo to já bych týden nevydržel, tak se samozřejmě cítí v tom jejich vlastním vnitřním světě mnohem hůř a budou se snažit odradit od toho, abyste něco dělali i vás. A já vždycky říkám, to je třeba si uvědomit, když ti lidé vás začnou srážet, když vás začnou opravdu brzdit, když vás nepodporují, když vás nemotivují, když vás ještě i pomlouvají, anebo když už nějaký ten úspěch máte a máte z toho radost, tak se snaží ho jakoby snížit, degradovat ho, dehonestovat ho, říct třeba, že to zas tak náročné nebylo. Je třeba si uvědomit, že takový člověk nebo človíček je v každém z nás. A budeme-li k sobě upřímní, tak každý z nás v nějakou životní etapu nebo fázi byl ten, který koukal na štěstí druhého a nelíbilo se mu to a říkal si, tyjo, proč ne já, proč on? A možná i si říkal, když jeho kamarádka mu s nadšením vyprávila, co všechno dokázala, aby zhubla 15 kilo, no jo, tak to není zas nic tak záslužného. A možná si prostě snažil sám u sebe vysvětlit, proč on není schopen se pohnout z místa tímto neprospěšným způsobem. Mně přijde, že v dnešní době každý, když se někam dostane v tom mentálním nastavení a začne žít ten svůj svět tak, jak chce, tak, jak je to prospěšný, tak, jak je to fajn, tak jakoby zapomene na tu svoji minulost, což ano, je dobrý nedávat myšlenky minulosti, která třeba prospěšná nebyla, ale on zapomene až tolik, že přezíravě hledí na ty lidi, kteří stojí na tom startu a kteří opravdu se chtějí začít snažit a chtějí svůj život změnit. A proto, ať už jste to vy, kdo to děláte, nebo ať už jste to vy, kteří na tom startu teď stojíte, nebo ať už jste to vy, kteří po té cestě jdete, ale prostě vás mrzí, že jsou lidé, kteří vás neustále nepovzbuzují, ale pořád vás jakoby tahají zpátky, místo aby řekli, to se ti povedlo, tak vám řeknou, hele, to nic není, to každý druhý dokáže, nebo to bych taky dokázal, kdyby chtěl. A vás to třeba mrzí, vás to třeba bolí a přemýšlíte, jak s tím naložit. Zkuste poodstoupit a zkuste se sami sebe zeptat, jestli to není o tom, že ten člověk pouze konfrontuje sám sebe, sám se sebou a říká si, že to prostě nedokáže. A je to pro něj v tu chvíli tak neúnosný a tak bolestný, že radši se snaží zbrzdit vás. Pokud si toto uvědomíte, tak místo vzteku a frustrace, že vás někdo z přátel, z rodiny, ze známých, z kolegů v práci nepodporuje, možná do vás vjede chuť mu pomoct. A možná nebudete reagovat na ty jedovaté řeči, možná se nad ně povznesete, možná se udržíte tam uvnitř v klidu, protože budete vědět, že je to jenom další překážka, kterou máte překonat, a třeba takovému člověku dáte radu, pošlete mu odkaz na nějaké video, nebo mu půjčte nějakou knihu, nebo se ho zeptejte pouze, kde sehnal něco, co se vám na něm líbí. A zkuste odvést pozornost z těch řečí, které vám nejsou příjemné.
Protože ve chvíli, kdy i my budeme ukazovat prstem a budeme říkat, jo, co on dělá, já se tady snažím, stojí mě to spoustu úsilí a poslouchám samé jedy a nedočkám se podpory od maminky, od tatínka, od sestry, od bratra, od partnera, od partnerky, tak sami sebe degradujete. Sami sebe degradujete a opět se stavíte do roli oběti a máte pocit, že by vás vlastně povinně měl podporovat celý svět. A máme pak klapky na očích a na uších, protože my nechceme vidět a slyšet, že ten člověk je v jiné fázi. A je ve fázi, kdy on to jinak lépe neumí. A možná, že zrovna tahle fáze, kdy on uvidí, že vás to nezbrzdilo, je pro něj ten impuls, kdy přes tu frustraci, že on to nedokáže, se dostane do bodu, kdy to bude chtít dokázat. Protože pokud si znova položíte otázku a zeptáte se sami sebe, jestli se to někdy dělo vám, že vás třeba někdo štval, že jste mu i záviděli, že vás nadzvedávalo, že prostě se mu daří, když vám se nedařilo, tak možná, že v tomhle bodě jste někdy začali přemýšlet o tom, jestli byste sami u sebe neměli něco změnit. A to je pak začátek všeho, protože každý člověk, každá bytost má neomezené možnosti. A to, čemu uvěříte, to, co vy vezmete za svoji pravdu, to se bude ve vašem životě odvíjet. Takže ať jste doteď šli jakoukoliv cestou, ať se vám dělo cokoliv, ať máte ze svého života pocit jakýkoliv, tak teď stojíte v novém bodě, právě dnes, kdy se můžete rozhodnout, že to celé bude úplně jinak. Že to zkrátka změníte. A od toho tady je můj projekt Detoxikuj život, od toho tady je moje knížka Detoxikuj život a od toho tady jsou setkávání. Moje živá setkávání s vámi na přednáškách anebo tady alespoň takhle živě ve videu. Protože já jsem nezměrný optimista a jsem přesvědčená o tom, když čtu maily lidí, vás, kteří mi je píšete, že opravdu, ať se vám teď děje cokoliv, můžete začít od teď jinak. A pak za pár týdnů se ve vašem životě všechno začne měnit. Takže budu ráda, když mi napíšete pod toto vysílání, jestli jste na té cestě, nebo jestli právě na ní máte chuť vstoupit. Protože jste jediný, kdo to může udělat. Nikdo jiný to za vás udělat nemůže, ať vám kdokoliv slibuje cokoliv. Ale vy se můžete rozhodnout a vy můžete následovat svůj sen. Takže děkuju, že jste tady byli. Mějte krásný den a budu se na vás těšit v dalším živém vysílání v příštím týdnu.